Vážení a milí posluchači, vítám vás u speciálního vysílání k tématu Velký reset, Great Reset, který jsme pro vás na dnešek s Jirkou Froňkem připravili. Protože je to pořad tematicky velice obsáhlý, tak mu věnujeme 2 hodiny vysílacího času výjimečně bez možnosti SMS zpráv a telefonních hovorů. Doufám, že nám to odpustíte. No a já ve vysílání vítám již tradičně Jirku Froňka a hned se spolu vrhneme tedy na Great Reset. Jirko, ahoj, ahoj, vítám tě ve vysílání. Ahoj, krásný, hezký večer. Tak, začneme trošičku něčím z historie, takovým shrnutím Světového ekonomického fóra, protože to je naprosto nezbytné k tomu, nebo to je to naprosto nezbytné k pochopení toho, co a proč se dnes děje. Německé elity, tak ty absolvují školení v tom World Economic Forum, ve Světovém ekonomickém fóru. No a v manažerském workshopu samozřejmě Klause Schwaba. Sloupkář Deutsche Wirtschaftsnachrichten Ernst Wolf zveřejnil výborný článek, ve kterém odhaluje, jak funguje manažerský tým Světového ekonomického fóra a kteří politici, vrcholoví manažeři, miliardáři a takzvaní názoroví tvůrci tam byli a budou školeni. S přibližně 13 členy je pravděpodobně nejdůležitější sítí na světě. Zahrnuje hlavy států a vlád, generální ředitele největších světových korporací, členy královských rodin a multimiliardáře. Lidi, kteří mají velkou moc díky svému postavení, majetku anebo funkci. Forum Young Global Leaders, kádrová kovárna Světového ekonomického fóra. Pokud chcete vědět, kdo v našem světě tahá za nitky, měli byste nahlédnout do zákulisí. Nyní si povíme příběh úspěchů Klause Schwaba. V roce 1971 Klaus Schwab založil Evropské manažerské fórum se zkratkou EMF ve Švýcarsku. Původním cílem organizace bylo seznámit evropské podnikatele s americkými manažerskými metodami, které se Schwab naučil na Harvard Business School v letech 1966-67. Začátek to byl slibný. První akce se zúčastnilo 444 manažerů z 31 zemí. Popularita pokračovala i v následujících letech. Byli zde také hosté z Asie, Afriky a Jižní Ameriky, takže Schwab přejmenoval EMF na Světové ekonomické fórum VEF a pozval nyní globální manažerskou elitu stejně jako každý rok v lednu na týdenní setkání do švýcarského lyžařského střediska Davosu. Účastníci přicházeli houfně, mnozí z nich pravidelně. V ústraní švýcarských Alp byli mezi svými. Mohli si vyměňovat nápady, vytvářet sítě, navrhovat krizové strategie a dávat rozhodující impulzy globální ekonomice. No a politická elita pomalu vstupuje do mezinárodního managementu. Ryze ekonomický rámec akce byl brzy rozšířen. Byli pozváni politici z celého světa a postupem času se ze Světového ekonomického fóra začalo vyvíjet v řídícím centrum pro ustavování globálního kurzu v oblasti politických a společenských změn. Jedním z milníků bylo setkání posledního předsedy Rady ministrů Německé demokratické republiky Hanse Modrowa s německým kancléřem Helmutem Kohlem, konané v lednu 1990 pod záštitou Klause Schwaba, na kterém pozor, byly diskutovány nejdůležitější kroky v přípravě na znovu sjednocení Německa. K dalšímu významnému setkání došlo potom v roce 1992,
kdy se Nelson Mandela a jihoafrický prezident Frederick Willem de Klerk setkali v Davosu 2 roky po Mandelově propuštění z vězení, aby prodiskutovali konec apartheidu a budoucnost své země. Tato nová politická dimenze Světového ekonomického fóra zjevně vnukla Klausovi Schwabovi myšlenku ovlivňovat chod světa nejen ekonomicky, ale i politicky v zájmu setkání elit v Davosu. Každopádně v roce 1992 povolal ke vzniku Global Leaders of Tomorrow, organizaci, která se po přelomu tisíciletí měla stát jednou z nejdůležitějších sítí vůbec. No a Schwabovou vizí bylo dát dohromady nadějné talenty z politiky a biznisu, kterým ještě nebylo 40 let. Byli již zaměstnáni ve vysokých funkcích a byli navíc ochotni se rok účastnit různých kurzů a setkání své věkové skupiny. Sami kandidáti se ucházeli o členství v exkluzivním klubu a museli se podrobit tvrdému výběrovému řízení, aby byli vybráni. Na oplátku přilákala návštěvníky příležitost navázat důležité kontakty s vysoce postavenými osobnostmi z celého světa a navázat kontakty s budoucí elitou. První ročník, třída z roku 1993, byl pro Schwaba obrovským úspěchem. Mezi dnešní nejznámější členy této třídy patří zakladatel Microsoftu Bill Gates, šéf Světové banky a poradce amerického prezidenta Larry Summer a pozdější šéfové vlád Angela Merkelová, Nicolas Sarkozy, Tony Blair, Gordon Brown, Viktor Orbán a José María Aznar. Mezi německými účastníky jsou politici FDP Sabine Lloyd-Häusner a Wolfgang Kubicki i pozdější ministryně CDU Claudia Nolte. Četná barevná jména z obchodu a politiky se také objevují v maturitních seznamech pro následující třídy. Třída z roku 1994 zahrnovala Benazir Bhutto, předsedkyně vlády Pákistánu v letech 1988 až 1990 a 93 až 96. Ve třídě 1995 byli Steve Ballmer, to je CAO Microsoftu, a Jean-Claude Juncker, který se později stal šéfem Evropské komise. Ve třídách z let 97 a 98 je řada dalších prominentních jmen, včetně zesnulého předsedy strany FDP a exministra Guida Westerwelleho a šéfa Amazonu Jeffa Bezose. No a cílová skupina se samozřejmě neustále systematicky rozšiřuje. V druhé polovině 90. let provedl Klaus Schwab některé změny. Manažerský tým od nynějška přijímal nejen kandidáty z biznisu a politiky, ale i z dalších oblastí, jako je věda, média, vysoká šlechta, zábava, sport a mezinárodně aktivní nevládní organizace. Mezi známá jména patřila hollywoodská hvězda Jodie Foster, ekonom Richard Werner a německá televizní moderátorka Sandra Maischberger. V roce 2005 dostalo fórum nový název. Od nynějška se jmenovala Young Global Leaders a bylo přijímáno pouze ve věkové skupině do 38 let, ale s dvojnásobnou intenzitou. Na palubu byli přivezeni velikáni Formule 1 Nico Rosberg a Michael Schumacher, sedminásobný vítěz Tour de France Lance Armstrong a popová hvězda Bono, stejně jako současný prezident Bundesbank Jens Weidmann, současný německý minister zdravotnictví, nebo tedy už bývalý minister zdravotnictví Jens Spahn a současný francouzský prezident Emmanuel Macron. V roce 2014 byl bývalý německý minister zdravotnictví a zahraničí, předseda FDP a vicekancléř Philipp Rösler jmenován generálním ředitelem centrály v Ženevě, kde až do roku 2017 tahal za nitky jako pravá ruka Klause Schwaba, než nastoupil do velké čínské korporace HNA. Skutečnost,
že Annalena Baerbock, nebo Baerbocková, která patří do třídy 2020, se dnes systematicky buduje jako kandidát, nebo se systematicky budovala jako kandidátka na kancléřku. Na jedné straně ukázala, jak velký vliv mají právě Schwabovo Young Global Leaders. Na straně druhé, jak rychle organizace dnes reaguje na politické změny. Program nyní trvá 5 let. Pokud by Baerbocková skutečně udělala skok do kancléřství, stále by strávila 3 roky školením ve Světovém ekonomickém fóru. Jirko, co říkáš na, co říkáš na vlastně ten vznik a to narůstání celý týhletý Schwabovo sítě? Politický, ekonomický. Jasně. No, ono je to trošku takovej, řekněme, globální Aspen Institute, možná globálnější, jo, ale vlastně síť tady těch všech elitních uskupení, nebo já nevím, jak bych to pojmenoval, prostě nějakých týmů, jo, tak v podstatě vytváří světovou extraligu, jo, v něčem, jo, třeba taková liga mistrů, jo, prostě, takže Schwabovo prostě nějaká, že jo, skupina Chelsea, tamhle ten Aspen, jo, a další prostě tyhle ty skupiny, tak prostě hrajou pak jakoby turnaje mocenský, která z těch skupin je jakoby mocnější, jo. Takže zrovna ta Schwabovo prostě je asi jedna z těch, řekněme, nejsilnějších, která může, nebo asi má jakoby ten prim toho tahouna, jo. A jak jsi hovořil o těch organizacích, tak tam zazněly různý jména, jo, různých prostě lidí z různých částí světa. A když bych to měl třeba spojit teď momentálně s Kazachstánem, nebo to, co se dělo v tom Kazachstánu, tak samozřejmě ta vládnoucí rodina Nazarbájevova, jo, tak zatímco lidé prostě tam bojují za udržení ceny plynu, aby si mohli vůbec topit, jo, tak například se podařilo odkrýt část londýnského majetku, řekněme, kdo ho drží, jo, tak tato rodina, konkrétně tohodle vladaře bývalýho, tak má v Londýně nakoupený luxusní nemovitosti v hodnotě 530 milionů liber. Jo, to je prostě neuvěřitelný v zemi, kdy lidi v podstatě si nemají čím topit, jo, tak oni si skupují obrovský části Londýna a samý takový prostě vily, kde se můžou ukrýt v případě toho, že prostě odejdou a odpadnou od toho kormidla, jak se říká. A na druhou stranu, když si pak vezmeme ten Kazachstán jako takovej, tak tam třeba nejbohatších lidí je v podstatě 162 v té zemi a vem si, že vlastní 50% z celkového bohatství té země. Jo? A to je právě to elitování, jo? Že tyhle ty elity prostě se kumulujou, jejich prostě není jich za stolik, samozřejmě tak jako 162 lidí vlastní prostě půlku národního v podstatě majetku, jo? Tak není to taková rozsáhlá síť, jo? Ale právě tyhle ty elity pak hledají něco ještě jakoby lepšího, vyššího, tu opravdu extraligu, no a tu právě najdou, že jo, jo, v různým ekonomickým fóru, v různých těchto institucích, nadacích, jo, a mají tak blíž k tomu, aby prostě dál ovládali svět, takže pak lobujou v OSN a tak dále. A pokud někdo si dokáže za 500 miliardy liber nakoupit prostě v Londýně majetky, no tak proč by nemohl prostě nějakým způsobem ovlivňovat i dění ve světě, že? Jo? Mm-hmm. A Jirko,
jak je možný, že v podstatě, když se do toho Světového ekonomického fóra začali verbovat politici, jak je možný, že se nechali tak ideologicky zpracovat? A že v podstatě tam se, protože ten Davos, to je ústřední místo, kde se vymýšlí tyhle ty veškerý takzvaně globální plány. Ono se nedá říkat, že jsou globální, protože do toho není zapojený úplně celý svět, ale je do toho zapojený celý západní svět. My teď sledujeme, že Čína si například ten Green Deal a podobně uspůsobila svýmu Rusko. Prostě každý ten stát nebo ta velmoc si chrání a hlídá ty svoje zájmy. Ale vraťme se zpátky. Mě by opravdu zajímalo, jakým způsobem došlo, nebo jak je možný, že ti politici, protože politici jsou ti, kteří představují, reprezentují že jo, svoje voliče, tedy většinu, že se k tomuhle nechali takhle řekněme zblbnout a zlákat. Podle mýho názoru, jo, čistě osobního, tak máš dva druhy politiků. Jo? Jeden druh politiků jsou prostě prospěcháři, kteří prostě mají, řekněme, nějakou auru, která přitahuje voliče, jo, vytváří nějaký tyhle ty volební čísla, výsledky a chce v podstatě tyhle ty výsledky využít k tomu, aby se někam dostalo, aby někde jakoby vydělalo, aby prostě se uživilo a samozřejmě ten majetek kumulovalo pro další a další generace, jo, takových. Jo, to je jakoby jedna sorta lidí. Takže pokud tam pozvou nějakýho prostáčka, premiéra z nějaký země, nevím, o velikosti a významu třeba Monaka nebo Vatikánu, prostě, jo, něco takového, tak samozřejmě, že takový člověk bude lehce ovladatelný. Kort, jako pokud mu dají do ruky žezlo moci a dají mu peníze, dají mu prostředky na to, aby on se mohl realizovat a mohl prostě fungovat, tak to věřím, že pro obrovskou část politiků to bude zajímavá věc. A pak je ta druhá část těch politiků, jako třeba ten Nazarbájev, o kterém jsem hovořil z Kazachstánu, tak to je právě člověk, který je zajištěný. Za A ty peníze potřebuje množit, nepotřebuje je prostě umořit, a aby je sežrala po čase inflace, ale potřebuje jakoby získat nějaký vliv, že jo? Jo? Takže se dostává do takových skupin, jo, a pomocí těch peněz ovládá ty druhý, jo, a k tomu, aby jako mohl ty peníze množit, tak potřebuje nějaký ideový podklad. A ten právě našli u takových lidí, jako je konkrétně Klaus Schwab, že jo, jo, může to být i Bill Gates, jo, ve finále, jo, nebo Mark Zuckerberg, prostě někdo, kdo má nějaký nápady, jo, a tyhle ty lidi prostě k ním přijdou, finančně podpoří, dají jim taky nějakou, řekněme, moc, pak si rozdávají trafiky, protože třeba, když stále hovořím o tom Kazachstánu, tak tam je taková zajímavost, že tam už to v podstatě začalo všechno v roce 1990. Jo, protože ten rok tam začali soupeřit američtí a britští energetičtí giganti a v podstatě jakoby si vybojovali tam přístup k ropě a k plynu, jo, který tam prostě v Kazachstánu je. Jo. A samozřejmě, že zadarmo ty licence a ty pole nedostali, takže prostě tahle rodina neskutečně na tom zbohatla. A aby se mohli nějakým způsobem realizovat a zachovat to, no tak hledají jakoby dál, jo. Takže takhle si myslím, že ty politici fungují, jo, že buď to jsou prospěcháři,
anebo prostě ti, kteří potřebují nějakým způsobem investovat svůj majetek a realizovat se. Jo. Pak může být třeba ještě další skupinka, jo, opravdu třeba bláznů, typu, no, řekněme Gréty, i když to je taková umělá osoba, ale může být prostě člověk, který má nějaký ideál a chce ho protlačovat, že jo, a ta vyšší, čím větší kontrola obyčejných lidí jako plepsu, tím samozřejmě líp pro ně, že jo. No, tady je ještě zajímavý, jak si Klaus Schwab a ten jeho aparát vybíral do svého týmu těch budoucích lídrů lidi na základě věku. Jo? Protože ten hraje samozřejmě naprosto zásadní roli. Pokud by si vzali starší lidi, tak by tam byl ten skok přes generační skok a samozřejmě tací lidé by do toho mohli až moc kecat, jak se říká, a bylo by tam zbytečně moc, si myslím, názorového tření. To je z mýho úhlu pohledu jediný logický vysvětlení. Ale jaká skupina lidí je pro Klause Schwaba nejdůležitější? Je to mládež. Protože jak dobře Klaus Schwab dokáže reagovat na globální trendy a využívat je pro sebe a svoji klientelu, tak to se ukázalo v roce 2012, když vedle Global Young Leaders vytvořil takzvaný Global Shapers. Jde o poněkud volnější sdružení budoucích lídrů, kterým musí být méně než 30 let a kteří jsou na svou budoucí roli ve světové špičce také připravováni prostřednictvím pravidelných školících akcí pořádaných Světovým ekonomickým fórem. Založení této organizace iniciovaly události arabského jara v roce 2011, na jehož protestech se z velké části podíleli velmi mladí lidé a díky nimž se svět dozvěděl, že polovina světové populace je nyní mladší 25 let a že africké obyvatelstvo dokonce ze 70% tvoří lidé do 30 let. No, pro davoskou elitu to tehdy bylo jasné. Tato demografická změna a její důsledky představují výzvu, na kterou je třeba reagovat a která je třeba a které je třeba čelit takticky a strategicky. No a přesně to udělal Klaus Schwab z Global Shapers. Organizace nyní zahrnuje obrovskou síť kolem 10 000 mladých lidí po celém světě a je ukotvena ve 428 městech ve 148 zemích. A na závěr k tomuto příspěvku lze dodat, že velký reset, tedy Great Reset, byl pečlivě dlouhodobě připravován. Mnoho politických pozorovatelů si totiž kladlo otázku, proč se v roce 2020 do centra pozornosti veřejnosti provokativně dostal Klaus Schwab, kterého do té doby většina lidí vůbec neznala. Svým odhodláním k velkému resetu a stejnojmenné knize, která se od té doby stala mezinárodním bestsellerem, odhalil světu, že v jeho očích nabízí koronavirová krize takzvané okno příležitosti. Zkrátka, jak přetvořit svět od nuly. Skutečnost, že Schwabův přístup nebyl v žádném případě unáhlený, se ukáže, když se podíváme na to, kdo přesně by měl tento reset provést. Jen v Německu je takových lidí mnoho. Angela Merklová, teda ta už ne, ale byla, ta to začala vlastně, Annalena Baerbocková, Cem Özdemir, Jens Spahn, Filip Rössler, který je nyní v dozorčí radě Siemens Healthineers, Wolfgang Kubicki, jehož vliv v FDP výrazně vzrostl, no a, nebo, a také šéf Bundesbank Jens Weidmann, protože ten má klíčovou pozici v biznisu a politice. No a samozřejmě klíčové osobnosti
sedí právě v tom spolku manažerské kovárny Světového ekonomického fóra, jak jsme to nazvali. Pokud potom uvážíme, že v dozorčí radě Světového ekonomického fóra jsou lidé jako Larry Fink, jehož společnost BlackRock spravuje aktiva v hodnotě 9 bilionů dolarů, nebo Kristalina Georgieva, šéfka Mezinárodního měnového fondu a tedy nejmocnější globální finanční organizace, potom víme, Great Reset bude i nadále s vypětím všech sil prosazován a Klaus Schwab bude hrát svou roli i v budoucnu jako tahoun pozadí a šedá eminence globální elity. Takže tady se samozřejmě útočí na mládež, určitě nezůstává tajemstvím, nebo je to odpověď na otázku minimálně, proč jsou univerzity, zejména tedy univerzity, prosáklé dnes ideologickými, řekněme, to z tomu se ani nedá říkat předměty, ale prostě tou ideologií, ať už je to gender, ať už jsou to ty pseudolidská práva, ať už je to multikulturalismus, ať už je to Green Deal, ekologie, klima, cokoliv. Je to všechno plánované, bylo to plánované, bylo to připravované a v podstatě to jede postupně už těch, já nevím, 30 let. Takže to je k tomuhle z tomu příspěvku. Jirko, jestli k tomu ještě máš nějaký poznatek? Tady k tomu asi úplně není co doplnit. Já myslím, že to bylo vyčerpávající. Mm-hmm. Dobře, tak my se teďkon budeme bavit o něčem složitějším, ale o něčem už zásadním, protože Evergrande zahájí konec globálního finančního systému. To samozřejmě asi ani tobě, ani posluchačům nic neřekne, ale já to trošku rozeberu. Možná, že si pamatujete, že se mě někdo ptal ve vysíláních, jestli se bojím nebo obávám války s Ruskem, ozbrojeného konfliktu, situací na Ukrajině a podobně. A já jsem řekl, že moje obava větší je zdění v Číně. A právě Evergrande se toho týká. Podle finančních expertů se globální finanční systém zcela zhroutí. Čínská realitní společnost Evergrande iniciuje tuto akci svým bankrotem. Blížící se globální finanční krize zastíní finanční krizi z roku 2008, která byla zahájena pádem Lehman Brothers. Jiříku, slyšíme se? Nějak to tam se zhouplo? Jo, slyšíme, určitě. Čínský realitní gigant Evergrande čelí dluhům v celkové výši 292 miliard amerických dolarů. Jeden expert tvrdí, že kolaps společnosti by mohl vyvolat konec globálního finančního systému. Současný fiat měnový systém je prošpikován finančními deformacemi a dluhy. V rozhovoru pro Express COUK název globální bublina splaskla, Evergrande se chystá skolabovat, což povede k velkému resetu, horšímu než v roce 2008, říká Marco Metzler z německé agentury Market Screening se zkratkou DMSA, že zničení světového finančního systému by mohlo být vyvoláno kolapsem Evergrande. Vzhledem k velikosti globálního trhu s nemovitostmi v hodnotě 55 bilionů dolarů tvrdí, že kolaps čínského trhu s nemovitostmi povede k horší finanční krizi, než tomu bylo v roce 2008.
Ve skutečnosti, když započítáme stavebnictví a zboží a služby související s nemovitostmi, představuje trh s nemovitostmi 29% čínského HDP. Metzler ten k tomu říká, toto je první domino kolapsu trhu. Bude to ještě horší než finanční krach v roce 2008. Také dodavatelské řetězce nefungují a dochází k inflaci. Evergrande je jednou z největších společností na světě a jednou z největších na čínském trhu s nemovitostmi. Kvůli zpřísněným omezením na zahraniční půjčky musel Evergrande splatit několik úroků z úvěru. Podle DMSA Evergrande již zmeškal 5 termínů. Objem je neuvěřitelných 145,65 milionů amerických dolarů. Zmeškání 5 lhůt znamená, že podle Metzlera budou promeškány i další prodlení s platbami kvůli doložkám o křížových vazbách. Další termíny měla společnost 28. prosince minulého roku a další má teď 22. ledna tohoto roku. Další snížení ratingu Evergrande ratingovou agenturou Fitch na konci minulého roku zasáhlo akcie silně zadlužené stavební společnosti. Tituly se na vrcholu propadly o téměř 4%. Od začátku roku ztratili téměř 90% své hodnoty. Agentura Fitch nyní hodnotí bonitu druhého největšího čínského realitního developera jako Restricted Default, což je druhá nejnižší úroveň a je na pokraji úplného selhání. A to je právě přesně to, co jsem měl na mysli, když jsem hovořil o tom, že větší strach mám z toho, jak se bude vyvíjet právě situace v Číně. Protože pokud tam skolabuje ekonomika, tak okamžitě skolabuje v podstatě globálně. Už jenom proto, že se ještě více přeruší ty dopravní řetězce, přeruší se výroba, ta prvovýroba, na kterými jsme závislí, minimálně my tady všichni v Evropě, ne-li celý svět, a půjde to všechno do kolapsu. Jirko, tak k tomu určitě už máš co říct. Tak k tomu mám co říct. Samozřejmě, my jsme se o tom i bavili, že ty ceny jsou neudržitelný, kort na tom realitním trhu. Jo? Samozřejmě příkladem určitým tak je krize v roce 2008 realitní, kterou způsobila vlastně americká realitní bublina. Jo? A já, pokud si dobře vzpomínám, tak se nás to taky dotklo, byť zrovna Amerika není pro nás nějaký export-import, jakoby důležitá země. Nechci mluvit v číslech, ale rozhodně to není, jo, prostě tato destinace. A vem si, a posluchači, vemte si, jak se nás to tenkrát dotklo, jo. Já jsem tehda přišel vlastně o práci díky této realitní bublině, která splaskla. Přestali se prodávat veškeré nemovitosti, ceny začaly prostě kolísat neskutečným způsobem dolů, protože přece v Americe mají realitní krizi, tak je to prostě strašný problém i pro nás, jako Českou republiku, jo, když Američani neví ani, kde Česká republika je, tak pro nás je strašně velký problém jejich realitní bublina, která bouchla, no a prostě udělalo to obrovský veletoče, jo. A dostávali jsme se z toho poměrně dost dlouho, já mám takový tušení, že asi dva roky. Jo, dva roky. A co je teda zajímavější, tak je věc ta, že sice nejsme importně exportně provázaný, takže by se nás to téměř nemělo dotknout, ale lze v tom vlastně spatřovat to, že jsme provázaný finančně. Jo, pakliže v Americe přestali mít peníze na
reality, tak najednou to prostě udělalo ránu i v Čechách a přestalo se třeba z 30% obchodovat, jo, s nemovitostma. Už nebyl takový zájem. Jo, a věřím, že v podstatě tohle to samý, tak nás čeká s Čínou, jo, která teda pro nás je importně, exportně daleko důležitější než Amerika. A Čína má tady nainvestováno taky velice peněz a především právě i v nemovitostech, takže mám takový pocit, že pokud by praskla další bublinka, tak to bude minimálně zase 2 roky prostě pro náš realitní trh téměř jako smrt, jo. A bude ještě jakoby větší legrace, až třeba realitní bublina praskne v Německu, jo, nebo v Anglii, ve Francii, jo, kdekoliv v podstatě, jo, tak pak zase se to nějakým způsobem prostě promítne, protože opravdu ten realitní trh je opravdu i globálně provázaný. Prostě ať to jsou finance nebo samotné nemovitosti, tak jedno jakoby padá s druhým. Mm-hmm. Dobře, tak my si teďkon povíme něco dál o těch následcích nebo důsledcích toho velkého resetu, protože už je naprost každému normálně myslícímu, průměrně inteligentnímu člověku je jasné, že to, co se dneska děje, tak má největší dopad právě na střední třídu. No a tato koronavirová krize tu střední třídu likviduje naprosto úplně. Koronavirová krize a její ekonomické dopady vedou prostě ke zničení střední třídy. Co je zvláštně ale pikantní, zatímco Evropa je podle WHO epicentrem pandemie, zbytek světa se ekonomicky zotavuje. Koronavirová krize v souvislosti s politikou levných peněz centrálních bank, která je skutečným spouštěčem globální krize, zasáhla zejména střední třídu střední třídu. Pew Research k tomu uvádí, ekonomický pokles pravděpodobně celosvětově snížil životní úroveň, vytlačil miliony z globální střední třídy a zvýšil počet chudých, včetně méně lidí než před vypuknutím pandemie. Zejména v Evropě ale střední třídě a německé střední třídě hrozí vysloveně smrt. Tedy ne v tom smyslu, že umřou, ale v tom smyslu, že ta střední třída jako taková zanikne. Zvláště problematické potom je, že WHO právě označila Evropu za epicentrum pandemie. A tady je důležitý znovu zopakovat. WHO, Světová zdravotnická organizace, označí Evropu za epicentrum pandemie. Ursula von der Leyen označí Evropu za lídra boje proti klimatu. A v podstatě už je naprosto jasný a evidentní, že Evropa je znovu obětována v tomto politicko-ekonomicko-sociálním pokusu, který prostě musí skončit krachem, protože to, čemu oni říkají udržitelnost, je naprosto neudržitelné. Ve všech ostatních regionech lze pozorovat pokles ekonomického dopadu pandemie. Toto tvrzení je velmi rozporuplné, protože Evropská unie má jednu z nejvyšších proočkovaností na světě. Úpadek střední třídy a dobře odpovídá prohlášením Světového ekonomického fóra a Vatikánu. Nejnovější sociální encyklika Fratelli Tutti od Jorge Maria Bergoglia, tedy papeže Františka,
to popisuje následovně, cituji. Ještě jednou přebírám slova svatého Jana Pavla II. Za svá a opakuji zde, protože jejich rozsah možná nebyl pochopen. Bůh dal zemi celému lidskému pokolení, aniž by vylučoval nebo dával přednost komukoliv, aby živil všechny její členy. V této souvislosti vám připomínám, že křesťanské tradice nikdy neuznávala právo na soukromé vlastnictví jako absolutní nebo nezcizitelné a zdůrazňovala společenskou funkci jakékoliv formy soukromého vlastnictví. Princip společného požívání statků stvořených pro všechny je základním principem celého společensko-etického řádu. Je přirozeným, přirozeně daným a přednostním právem. Všechna ostatní práva ke statkům, která jsou nezbytná pro celostní realizaci osob, včetně soukromého vlastnictví a všech ostatních, nesmějí jeho realizaci stěžovat, ale naopak je musí usnadňovat, jak říká svatý Pavel VI. Jak zdůraznil svatý Pavel VI. Jirko, mně tohle přijde jako projev z ústředního výboru KSČ. Co na to říkáš ty? Tak jako je to takový podivný, nicméně je pravda ta, že v podstatě Evropa není tady od toho, aby živila celý svět a Evropa tady není ani od toho, aby trpěla za celý svět, jo, jako aha. Pokud teda v podobenství, jako že by jako Evropa měla představovat jako Ježíše, který ho přibijou na kříž, jo, a všechno bude dobrý, jo. A na druhou stranu je potřeba taky si připomenout, že veškerý ty problémy a děje lidstva tak vždycky odnesla Evropa, jo. Byly to světové války, obě. Uh-huh. Vždycky se prohnali hlavně Evropou. Pokud byl nějaký problém, vždycky to odnesla Evropa. Ať to byla třeba ta krize v těch 30. letech a tak dále a tak dále. Jo, takže je to tak, že prostě my bychom neměli dělat obětního beránka a už vůbec ne tím psychopatům, kteří prostě nám vnucují různý Green Dealy, Great Resety a podobné věci. Jo, je dost teda na uváženou to, že svět směřoval ještě před covidem prostě k obrovský finanční krizi. Všichni jsme to věděli, všichni jsme to říkali. Tak my jsme v minulém pořadu taky hovořili o tom, že ta krize v roce 2019 dosáhla svého maximálního vrcholu. Přesně tak. A najednou prostě se objeví Klaus Schwab, jo, téměř s covidem, jo, a najednou rychle se píše a vytiskne knížku, která jako tam radí, jak si svět v podstatě jakoby přemění díky příležitosti jako covidu. Mm-hmm. Jo? Já k tomu mám právě tady ještě ten zbytek toho povídání, takže já bych tě poprosil, aby si to teďko nezapomněl, protože se k tomu hned dostaneme a hned to rozeberem. Nedostatek majetku, který se propaguje, znamená v novém světě po velkém resetu, že občané nebudou nic vlastnit, ale vše si vypůjčí. Všechny věci každodenního života by měly pocházet z úvěrové smlouvy. Tento přístup je ale v takovým menším rozporu. Má-li si občan totiž to něco půjčit, musí to půjčené taky někomu patřit. V podobě aktiva, tedy majetku. Elitářští členové Světového ekonomického fóra podle vlastních prohlášení plánují spojení kapitalismu a socialismu ve velkém resetu ve smyslu blahobytu pro všechny lidi. Co však ve skutečnosti znamenají, je jakýsi korporátní socialismus. A my už jsme tenhle termín tady taktéž použili několikrát. Na vrcholu pyramidy by podle této myšlenky měla být malá, extrémně bohatá elita, která ovládá zemědělské, finanční a farmaceutické společnosti, přičemž už neexistuje žádná střední třída nebo
žádná střední třída. Tyto korporace by musely vlastnit všechny druhy aktiv, aby je mohly půjčovat občanům za úplatu. Většina občanů by byla zaměstnána korporacemi nebo by dostávala univerzální základní příjem, protože se nemohou nebo nechtějí podílet na procesu tvorby hodnoty. Korporace by také poskytovaly kurzy, aby zjistili, že jejich zaměstnanci zastupují názory, které si společnosti přejí. Svět, o kterém mluvíme, by byl zcela digitalizován, což by umožnilo ovládat jednotlivce, jako například v dětské hře. Jak rychle dokážou velké technologické korporace vymazat z digitálního světa jednotlivce, který nereprezentuje daný většinový názor, už ukázali například Twitter a další sociální média. A tady se vrátím ke středečním zprávám, protože já tady znovu připomenu jednu velice zásadní zprávu z Německa, kdy německá ministryně vnitra chce nechat vypnout Telegram. Německá ministryně vnitra Nancy Faeserová hrozí vypnutím Telegramu. Spolková vláda tak zvyšuje tlak na messengerovou službu Telegram kvůli údajným nenávistným zprávám. My jsme si ve středu řekli, že nejde ani tak o ty údajné nenávistné zprávy, jako o to, že tam vlastně bez kontroly státu, bez kontroly režimu se lidé svolávají na procházky a demonstrace protivládní, které už v Německu ani nenahlašují z velké části. Spolková ministryně vnitra Nancy Faeserová nyní platformě dokonce vyhrožuje zastavením činnosti, pokud bude firma nadále nerespektovat německé zákony. Pro německý deník Die Zeit přímo řekla, že ani tuto možnost nemůže vyloučit. Vypnutí by však bylo velmi vážné a jednoznačně ultima ratio. Všechny ostatní možnosti se proto musí již dříve ukázat jako neúspěšné. Je zřejmé, že dosud přijatá opatření k ničemu nevedla, řekla Faeserová. Řekněme, že nakonec službu vypneme. To by bylo citlivé zlo pro každého poskytovatele. No a takové odstavení Telegramu by například v Německu bylo možné, pokud by němečtí poskytovatelé internetu, jako jsou Telekom, Vodafone, O2 a podobně, byli ze strany státu povinni službu zablokovat. Nebo tím, že donutí Google a Apple, aby vyhodili Telegram ze svých obchodů s aplikacemi. A v Německu je proti Telegramu vedeno několik pokutových řízení. Německý ministr spravedlnosti Marco Buschmann nedávno pohrozil Telegramu milionovou pokutou a v rozhovoru pro německý deník Bild am Sonntag Buschmann přímo řekl, cituji, naše zákony platí také pro Telegram. Telegram pak musí jmenovat kontaktní osobu v Německu a nastavit snadno identifikovatelný kanál pro hlášení kriminálního obsahu. Vzhledem k porušení těchto povinností jsme zahájili několik pokutových řízení. Takže samozřejmě to naprosto koresponduje s těmi cíly a plány davoskými. Toto se prostě těm elitám samozřejmě nelíbí a že ta cenzura půjde ruku v ruce s plněním těch cílů je naprosto bezesporu jasné. No Jirko, co říkáš na to, že tady Němci se rozhodli, že lidem takhle přeruší komunikaci? Já bych řekl, že to je vrchol zoufalství, jo? Protože oni se snaží zastavit v podstatě prostředek komunikační. Jo? Je to prostě aplikace komunikační a ta nevytváří obsah. Ten obsah vytváří jakoby lidé, kteří na tom prostě na téhle aplikaci komunikují. Což je jedna asi zásadní věc, proč je to jakoby celý nesmysl. Jo? Prostě to je jako kdybychom zakázali mluvení. Jo, že lidi dokážou druhý třeba pomlouvat nebo nadávat nebo urážet a nám se to nelíbí, no tak nikdo nebude mluvit.
Jo, takže budou prostě lidi v zemi, tak bude zákaz mluvení. Jo, všichni si budeme jenom ukazovat rukama nebo psát asi. Jo, tak prostě takhle je to absurdní. Mm-hmm. To je jedna věc. Druhá věc je, že samozřejmě tohle je krok k jejich upevnění moci nad digitálním světem. Ano. Jo, nebo nad tím virtuálním. Jo, prostě to je celá ta jejich snaha prostě ovládnout digitalizaci a v podstatě udělat jí nějaký správce. Mm-hmm. Jo, to je to, co oni chtějí. Aby prostě mohli spravovat ten obsah, aby mohli zakázat prostě něco, o čem se mluvit nesmí, a zase něco, o čem se mluvit musí. Viz třeba protesty proti korona fašismu nebo korona diktátu. A na druhou stranu, jo, pak je zase čísílka s covidem. Jo, takže oni protlačou čísílka s covidem a tu údajnou jejich pravdu, ale jakýkoliv protesty tohleto, tak o tom vůbec ani neinformují. A přesně tímhle způsobem fungují i mass média jako celek, jo? Myslím míněno prostě televizi, třeba Českou televizi, řekněme. Tak to je problém právě i těch mass médií a je tam důležité jakoby fakt, je důležitý si uvědomit, proč vznikají alternativní kanály, proč jsou různý telegramy a tak dále. No logicky, protože v mainstreamu a v těch obvyklých nástrojích, jako je Twitter, Facebook a tak dále, tak není prostor pro alternativní názory, ať jsou jakýkoliv. Jo? Prostě médium má být prostředek, kde se střetávají lidi a každý si předloží prostě nějaký svoje argumenty a posluchač nebo divák si zvolí prostě čemu víc věří. A vzhledem tomu, že prostě prostor alternativní nebo jiný než vládou schválený a politiky schválený, prostě neexistuje na mass médiích, no tak vznikají podobné aplikace, jako je Telegram. Mm-hmm. Tak je to zcela, je to zcela pochopitelný, je to zcela logický, lidem v podstatě nezbylo moc jiných prostředků, jak mezi sebou komunikovat bez toho, aniž by je politický režim, totalitní politický režim sledoval. Přesně tak. Takže my půjdeme teďko na samozřejmě dále. Já jenom, jestli můžu určitě ještě něco říct, jo. Já jsem si uvědomil, že ta digitalizace, jo, aby si posluchači to taky tak nějak spojili, tak všechny tyhle ty mísy jsou doslova provázaný. Jo, nebudete nic vlastnit a budete šťastnější. To je jako základní myšlenka, jo, řekněme takový vrchol té nedostavěné pyramidy. A pak prostě pod tím tak je ekonomika zúčastněných stran, ekonomika ta sdílená a tak dále. A vedle toho jsou prostě různý tyhle ty transgendry a podobné věci, kterýma jakoby dokážou v podstatě likvidovat, řekněme, zdravý názor a zdraví v národu. A pod tím pak je jakoby ještě širší deska a to je ta právě digitalizace jako prostředek. Jo? A všechno tohleto prostě, tak jsou nějaký nástroje těchto globálních elit, jo, a každou prostě nějakým způsobem upravujou, tak, aby to přenastavili vlastně k obrazu svýmu a naplnili ten ideál, který prostě si nějakým způsobem tato skupinka zřejmě sociopatů, psychopatů nějakým způsobem připravila, jo, aby to lidi brali jako komplexní věc, jo. Není to prostě, že tady máme digitalizaci, tamhle je hozená ekonomika a tak dále. Ne. Tady to je jeden jediný prostě útvar a je narůzně naspojovaný, jako pyramida nebo pizza nebo cokoliv jinýho. Mm-hmm. Ano, je to přesně tak, protože samozřejmě tomu ne nasvědčují, ale my už to víme, co je společným jmenovatelem vlastně v tom
já nechci říkat boji, ale v tom dosažení těch jejich cílů. Co je tím hlavním prostředkem, teď myslím politickým prostředkem, k tomu, aby tyhle ty veškeré cíle a tahle ta přeměna, který se mimo jiné také neříká jenom velký reset, ale čtvrtá průmyslová revoluce, tak aby toho bylo dosaženo. A mluvili jsme o tom milionkrát. Je to agenda 2030 pro udržitelný rozvoj. A podle těch akčních plánů jedou všechny vlády, které jsou členy OSN. A samozřejmě potom v Evropě Evropské unie. Proto je potřeba sledovat veškerých těch 17 bodů, kde všechno je popsáno. O to, o čem hovoří Jirka. To je ta ekonomika, to je to sociální odvětví, to jsou ty ideologické záležitosti, klima, samozřejmě i zemědělství, potravinářství, protože my do roku 2030 už nebudeme mít maso vepřový, hovězí, nebudeme, to prostě budou jíst opravdu jenom ty elity, nás tady budou krmit červama, nějakým umělým svinstvem, už se tím vůbec netají, média o tom hovoří, takže ono je to potřeba sledovat samozřejmě komplexně a ta takzvaná pandemie, protože WHO má samozřejmě taky, nebo jinak, Světový ekonomický fórum má samozřejmě pracky i ve WHO, ono je má totiž všude, tak samozřejmě, že tam to globálně nebylo vůbec problémem tu pandemii vyvolat. A Čína ta se do toho s radostí pustila, protože Číně je úplně jedno, jaký na ní má kdo ve světě názor. Ty si prostě budou dělat, co chtějí. No a když jim někdo navrhnul, hele, vy nám tady uděláte šaškárnu, my na vás ukážeme, že za to můžete, ale vy na tom vyděláte, tak samozřejmě Čína neřekla ne. Protože Číňani jsou hlavně biznismeni. Jo, takže tam je nějaká morálka už úplně stranou. Tam je totalita, takže ta morálka tam vůbec nehraje žádnou roli. No a to je jejich, ale v tom je ale taky jejich síla, jo. To je potřeba samozřejmě taktéž zdůraznit. Přesně tak, ono, hlavně kdo se kdy omluvil jako z Číny za covid? Jako třeba promiňte, rozšířili jsme, nebo nevím, omylem se rozšířil covid, jo, nebo něco prostě vůbec nic. Ne, ale tady je lepší nebo důležitější položit si otázku, proč nikdo neukáže na toho viníka a nepožaduje kompenzace. Protože ty kompenzace, ty budou hrát do budoucna neuvěřitelnou roli. Jo, takže to je ten hlavní, to je ta hlavní otázka, bych tak řekl. No dobře, no a teď si vem jakoby příklad, jo, tamhle někde letí letadlo, jo, spadne, dobře, umře tam, já nevím, 50 lidí, celý svět o tom píše, celý svět hledá viníka, dělá se obrovský vyšetřování, zřizují se obrovský komise, prostě pátrání, sbírají trosky letadel normálně rozmetaných, já nevím, třeba 50 kilometrů, jo, ale tady tu záležitost nevyšetřuje vůbec nikdo. Mm. Vůbec nikdo. Protože a to se bavíme ano. O globálním problému v vozovkách, jako o covidu. Protože jestli to je opravdu skutečný problém, nebo není, je věc druhá, ale jo, neexistuje opravdu žádná vyšetřovací komise a pokud existovala, tak jenom jakási loutková, ale ano. Kde máme výsledky? Kde jsou výsledky? Oni ví, že tamhle letadlo spadlo v 7.35, spadlo přesně tady podle GPSky tady do moře, vedle toho korálového ostrova a tady vedle jo, prostě skupiny delfínů. To oni ví, jo, oni dokážou spočítat, oni ví prostě, že tamhle
ten klobouk patřil tamtomu, jo, tamhle třeba ve světovém centru nechali pasy teroristi, jo, když tam teda nakouřili těma letadlama a tak dále, to oni všechno ví, vyzjistí, to jako jo, ale když je to jakoby covid, tak najednou nikdo nic neví. Jo, záhada. Tak a my si tu záhadu necháme do druhé části vysílání, protože máme už po té první hodince, takže my si teď pustíme na 15 minutek nějakou pěknou hudbu a za 15 minut budeme samozřejmě dále pokračovat.